O, jistě. No, ale Tomášku, to nemáš sám. Honzíku, zeber si. Tome, dej Honzíkovi. No, neproz ho, zeber si. To nemá sám. Tome, dej... Tomášku, Tomíku, pojď mi dát čokoládku, pojď. No však to ne... Bebe, je... Tomíku, dej, pojď mi dát čokoládku. Tomášku, pojď za mnou, pojď. Pojď za mnou, Tomíku. Ne, to je Honzika. Tak už si popij čokoládku. No to má i Honzík, to nemáš sám. Nemůžeš sám papat čokoládku. Počkej, počkej.
to na kameru. Hned na kameru. Tam spolu dělejte svoje, kdybych tu nebyl. Ne, já ti to pak umyju, to se nevím. Nahlas.